Jak je to s nespavostí? No, já jsem na to právě dneska narazil na Facebooku. Musím říct, že jsem odpovídal na dotaz, takže jsem se musel podívat do literatury, jako Caseyovské literatury, jak je to vlastně s příčinou jeho léčbou. A on měl asi 80 případů pacientů, kteří za ním přišli a poskytli jim zhruba 300 výkladů, což je velké množství. Takže i v té době, to jsou 20. 30. léta v USA, je to rozsáhlý téma, jelikož 80 případů za ním přišlo a 300 výkladů na to. Takže se Casey k tomu rozsáhle vyjádřil, je to na skutečně na to, v tom jeho kompendiu, v té sbírce těch výkladů je to rozsáhlý téma, tak jsem to trošku prostudoval a zjistil jsem, že to je tak zajímavý, že jsem musel sám ve své rodině, která části trpí nespavostí, například moje žena, a zrovna tak můj syn, trvale trpí nespavostí. Mm-hmm. A narazil jsem hned v té první větě typickou Caseyovskou odpověď. Když se optali, jak já mám řešit nespavost, k těm příčinám se jako vyjádřím později. A on říká, a to mě opravdu teda zaujalo, a on říká, když nechcete spát, proč to řešíte? Zůstaňte bdělej, čtěte si, jděte si pracovat, neřešte to. K čemu vám je řešit problém a stresovat se kvůli tomu? Když to tělo nechce spát, nechte ho být. Najděte si literaturu, čtěte si, meditujte si, modlete se, jděte si po své práci, jak kdyby se nic nedělo. Však ono si tělo ten svůj čas najde. To byla první zajímavá odpověď, jak on řešil nespavost. Nedělat z toho žádný stres, žádný problém. To mě tak zaujalo, že jsem četl dál. A on říká, víte, ty příčin je velká spousta. Dá se rozdělit na základní tři takové ty tematické okruhy. Jedna je fyzikální, tedy tělesná, druhá je emocionální až mentální, protože on mezi emocionálním a mentálním nedělá velký rozdíl. A další třetí je kombinace všech těch příčin, těch mentálních a těch fyzických. Každá z nich má zhruba třetinový podíl, to znamená, ty fyzické příčiny mají třetinu, ty mentálně, emocionální mají třetinu a ta kombinace, tedy vlastně příčiny všechny dohromady, které se zájemně zesilují, těch je taky asi třetina. A z těch fyzických opět je něco velmi zajímavého. On říká, jak chcete spát, když tělo, fyzické tělo udržujete v disharmonii, když je plné odpadu. Když jste překyselený, jak chcete spát, když to tělo reaguje právě na ten nevyloučený odpad a má z toho reumatismus, artrózu, bolesti hlavy, chřipky, angíny, jak chcete v takovém stavu stát? Musíte napřed uvést tělo do fyzické rovnováhy. To fyzické tělo do rovnováhy, musíte napřed tělo vyčistit. Takže v první řadě těm všem pacientům nařídil, a co asi? Nařídil jim výplach do svýho střeva. V první řadě. Řekl, v první řadě přestat jíst, jenom pít a dejte si každý druhý den, každý ráno výplach se sodou nebo se solí, nebo kombinovaně, cokoliv vás svědčí. Pak hlavně přestaňte jíst. Tělo se uvede do rovnováhy samo. Pokud máte bolesti, které vám nedovolí spát, budete si muset vzít nějakou tu uklidňující tabletku a pokud chcete spát, tak si to vemte. Ale nepřehánějte to jenom jednou se o to pokuste, zbytek, jako třeba v případě artrózy nebo reumatismu, která nedovolí spát, tyto choroby jsou jako de facto chronické a degenerativní, takže ty nejsou na jeden den nebo na tři dny, ty jsou léčení těchto stavů, trvá hrozně dlouho. A to tělo prostě, pokud trpí bolestí, tak ta nespavost se zákonitě objeví. Já si myslím ještě, že ti vstupuju do řeči, že asi půjde lidem také hodně o to, že to není o chtění spát nebo o v podstatě, že by si to člověk sám volil, ale jde o to, jak se potom odvíjí ten další den, že ten člověk může být velice unavený, že může být nesoustředěný a podobně. Ano, pokud je v pracovním poměru, tak určitě, že ten nedostatek spánku se objeví v příštím dnu, ale ten další noc, to už by měl spát, protože to tělo je pochopitelně tak unavený, že to nevydrží, takže ten člověk v podstatě má odložený spánek. Nikdy se nestane, že by se
že by neusnul, nebo že by neusnula. Často mají lidi to přetočený, ten biorytmus, že? Ano, to bývá po těch směnách. No a pokud jde ještě k tomu k těm fyzickým příčinám, abych nezapomněl, to jsou, on uváděl tři základní příčiny nespavosti. Jednak ten revmatismus, artróza, fyzické příčiny. Jednak je tam cukrovka jako hlavní příčina a jednak je tam rakovina, jako, která se rozvíjí, způsobuje tlak na nervstvo a nervstvo je podrážděný nejenom v důsledku přebytečného odpadu v těle, různých tkáních, mozku a všude, že přebytečná zátěž infekcí, která on zdůraznil, to je ve třetině případů. Taky hypertenze, že? Hypertenze, a to je další příčina. Ano, cukrovka, on říkal, vysoký tlak, rakovina a reumatismus artróza. To jsou čtyři základní fyzické příčiny, které způsobují podráždění nervů, nerovnováhu mezi tím mozkomíšním a tím autonomním nervovým systémem. Říká, tam je prostě základní příčina u třetiny jeho pacientů. Další příčina byla ta mentálně emocionální. To jsou lidi, kteří jsou relativně fyzicky zdraví, ale mají nesprávný postoj k životu. Neumějí ten život brát lehce. Jsou to lidé, kteří se buď hodně bojí, trpí strachem, trpí problémy vztahovými z toho důvodu, protože třeba neumějí myšlenkově zvládnout ten jejich svět, neumějí mít pozitivní myšlenky. Všechno si moc berou, ty příčiny, ty mentálně fyzické nebo mentálně emocionální příčiny jsou zrovna tak vážný a tvoří asi tak třetinu zase případů, jako ty fyzický. Ten člověk je vystresovaný a nervstvo trpí jako důsledek, hlavně teda z té nejvyšší části, té mozkovýšní. Ta velice rychle reaguje na stres. Tím, že vysílá hormony, každá stresová situace znamená prostě přebytek adrenalinu. To je prostě automatika, s tím nemůže člověk nic dělat. A to člověka vyčerpává. Ono ho to připraví na nějaký problém, ale potom po minutí toho problému nemůže spát, nebo necítí se silný, cítí se slabý, vyčerpaný. To je důsledek nadbytku adrenalinu. Lidi, kteří se věnují adrenalinovým sportům, samozřejmě bývají často unavený. Možná v mládí to necítí, ale ve stáří to přijde, že na ně prostě dolehne to vyčerpání nadledvinek, který znamená, že se jim netvoří ten stresový hormon adrenalin a ani ten noradrenalin, že prostě ty lidé nemají dostatek síly, aby čelili se jim stresovým situacím, jelikož si vyčerpali buď ty enzymy nebo ty hormony už. Ta produkce těch hormonů pochopitelně s věkem slábne. Takže to je taková ta druhá příčina případů nespavosti, je ta mentálně emocionální. Špatný postoj k životu, přílišné obavy, nedostatek takového pozitivního myšlení ve vztazích s lidma. Tyto lidé nejsou schopni žít, jejich životní styl je napjatý, bolí je hlava často, kvůli tomu nemůžou spát, trpí depresema. A takový ty, jsou všechny související následky toho. To se objevuje pochopitelně i na fyzickém těle. Jo? Následně všechny ty stresy, kterými člověk prochází, to jsou obavy, ztráta zaměstnání, ztráta rodiny a tak dále, to všechno taky přispívá k tomu. No a jak by to léčil? To byla, ty kombinované faktory, to už jako není potřeba moc rozvádět, ale hlavně ta léčba. On v první řadě teda v případě fyzických problémů řekl, vyčistěte tělo, detoxifikujte, to tehdy nebyl normální termín, to tehdy se neužíval, on tomu říká očista. A střevní očista, cévní očista, lymfatická, dělejte všechno pro to. Jeho základní, to je taky zajímavý, on tehdy neměl jaksi k dispozici, nebo věděl, že ta společnost není tak jakoby detoxifikačně naladěná, nikdo tedy nevěděl, co to je detoxifikace, to termín se vůbec neužíval, a proto on měl jenom jeden prostředek na detoxifikaci organismu. On ho nazýval glykotimolín, což je kombinace oleje tymiánového a mentolového. Přidal tam trošku ještě dalších pár látek, ale ty už se nepamatuju, ale vím, že to byla v podstatě hlavní dezinfekce těla. On říká, dejte si pár kapek glykotimolínu, pijte to čistou vodou, od rána do večera. My dneska máme daleko víc prostředků, ať už třeba na detoxifikaci jater, ostropečec mariánský, že stačí nám tymián, čistá bylinka, stačí nám šalvěj, že na to stačí nám třeba koloidní stříbro, anebo kyselina borita, borový hydrát, že
tetraboritan sodný. To jsou v podstatě všechno varianty, které umožňují odstranit z těla všechny ty patogenní mikro- a makroorganismy a tím pádem vyčistí tělo. Takže první, jak si jeho metodou, hlavní metodou bylo vyčistit tlusté střevo. Pak tam říká, když se vám nemůže spát, máte si dát před spaním fyzický pohyb nebo hydroterapii, teplá voda. Lehněte si do vany, tak typicky tou přiměřenou teplou vodou, těch 37 stupňů, nepřehřívejte se, vydržte tam. Nebo si aspoň umejte nohy, říkal. Ale toto nelze zobecňovat. No, já zase takové... řeknu, já třeba mám problém s vanou, protože tak rozhycuju tělo, že pak neusnu, že jo? Takže... Ano, to je taky další příčina, ale on říká prostě na uvolnění, když si do vody dáte sodu a trochu sole, taky prostě dokážete detoxifikovat aspoň přes tu kůži. Tak on to bere, jo? Nesmí ta voda být moc teplá, každý si musí najít. A nejvíc 15 minut, vždycky říká. Zrovna tak třeba doporučoval před spánkem pohyb. Mm-hmm. Klasika, projít se proběhnout, projet na kole, jít do lesa, načerpat kyslík, unavit se fyzicky. Fyzická práce dělá dobře na spaní. Takže to byla taky další odpověď, jak léčit fyzicky. Já bych doporučil deci vína. To je no, taky dobrý. No, někdo má, každý má svou metodu, ale hlavně nesklouznout těm různým těm chemickým preparátům, jo, těm farmakům. Protože to je závislotvorný. To je, potom není. No a pak tam měl ještě jednu metodu, vedle té hydroterapie, elektroterapie. Taky doporučoval. To je zase ta metoda masáží, elektrických masáží páteře, masáží manuálních, prostě tě odstranit bloky z páteře. To byla ta třetí hlavní metoda. U těch druhů léčby mentálně, emocionálních příčin, on doporučoval vždycky meditace a modlitby. Prakticky tady ten problém nejde řešit tabletkama, i když velká většina dneska lidí, kteří jsou vystresovaní, se dopuje něčím. Jo. Ale on říká, tady to není možné jako u těla. Tělo se dá vyčistit poměrně rychle a snadno. Trvá to měsíc, dva, ale dá se vyčistit. Zatímco ty příčiny mentálně, emocionální jsou víceméně dlouhodobý, protože ten člověk žije v prostředí, ze kterého nemůže uniknout, má určitý sklony a zvyky, které jen tak taky neunikne a prostě se stresuje sám. Takže získat nadhled nad svou mentálně emocionální sférou života je velmi těžké. Je to v podstatě těžší než ta fyzická. A on říká, jediný postup, místo abyste si brali třeba antidepresiva nebo hypnotika na spání, jediný postup je vyhradit si 1 až 2 hodiny denně na modlitbu, meditaci. Pro ty, co nevěřej, stačí si třeba číst knížku. No, prostě zaměstnat tu hlavu, aby se člověk odreagoval. Ano. To je prostě jediný postup, jak se zbavit. Dneska lidi se nemodlejí nebo podceňují modlitbu, nebo to neumějí, ale myslím si, kdy to známe i z pohádek, že se počítali ovečky, že jo, prostě jo. Děti, který chtěli usnout, tak se museli počítat ovečky. Takže pokud ten člověk se modlí nebo medituje, tak vyloženě přejde z té modlitby plynule do spánku. Ano, tak jako dá se tomu uniknout, ale ten člověk by musel v této oblasti dělat něco radikálního, když teda neumí se modlit, ani meditovat, ani nechce číst, anebo poslouchat hudbu. To je taky na sebe to od muzikoterapie. Teď mě napadlo, že to taky uváděl dost často, a doporučoval určitý vibrace tóny, které uspávají tělo. Vedle těch bylinek a vedle těch všelijakých těch zásahů do těla, jako třeba doporučoval kozlík lékařský, to je anglicky valerian, doporučoval tam medoňku, kozlík lékařský, a to jsou takový více méně účinné, když kozlík není, ten je docela silný. Tak z těch metod, vedle těch metod na uklidnění, není zase tak moc té emocionální oblasti. Tam je třeba odstranit příčinu. A to bývá většinou vztahy na pracovišti, vztahy osobní v těch rodinách. Že jak jim se uniknout, je třeba udělat radikální řez. A já znovu řeknu, že dneska se hodně žije ve vnitřním prostředí. Lidé podceňují zdravý vzduch. Když se půjde člověk 20 minut, půl hodinky před spaním projít, dostane se na vzduch, tak to se usíná úplně fantasticky. To je právě to, že by se to mělo udělat jako zvyk. Každý, kdo má problém se spaním, tak by si prostě měl vyhradit 2 hodiny
před jídlem, před spánkem nic nejíst, to v první řadě lehké jídlo, že ovoce, zelenina, žádný maso, tuky, že něco, co strašně zatěžuje organismus a jak si okyseluje, jsou hlavně teda škroby a tuky, že maso, že to by se večer vůbec nemělo jíst, večer by se mělo jíst něco lehkého, něco nějakého, zelenina, ovoce, pít čaje, ale ne ty diuretický, protože to se pak taky nedá spát, že tak ten člověk by si prostě měl najít ten svůj režim večerní, tak aby se připravil na spánek, když už chce spát, když ví, že musí do práce, že musí být čerstvý a chce spát, tak se musí na to připravit. Musí se připravit pohybem, hydroterapií, nějakým odreagováním od toho předchozího části, od té předchozího dne. Musí se prostě nějak naladit na ten spánek a pak nesmí z toho dělat problém. Když se to stane, je téměř zákon, že mezi tou čtvrtou a pátou stejně musí usnout. Člověk, pokud je zvyklý na noční cyklus spánku, tak je téměř zákon, že mezi čtvrtou a hodinou zpravidla usíná i ten nejvíce. Člověk nejvíce nespaví. Mm-hmm. Takže když to vydrží do těch 4 a 5, tak stejně potom usne a musí přijít do práce později. Že jo? Usne do těch 9. Takže musí přijít do práce později. V tom případě se musí ulehávat asi dřív. Jo? Já mám svoji metodu na spaní, nikdy jsem s tím problém neměl. Na rozdíl od mé ženy, jako mě, všechny lidi, kteří jsou nějakým způsobem otrávení svým vlastním odpadem, mají špatný spaní. A nebo tedy tím mentálně, emocionálním stavem. Ale já jsem tím nikdy netrpěl, ne že bych z toho dělal problém, taky jsem občas nespal, probudil jsem se a nemohl jsem spát. Ale, jak to říká on ze začátku, nedělal jsem z toho žádný problém. Vždycky jsem si vzal knížku a četl jsem, až jsem usnul. To bylo moje řešení. Nebo jsem si opakoval nějakou mantru. Je to taková křesťanská mantra, ale nebudu vádět, ale vím, že to je taková moje už 10 let stará mantra, která mi vždycky funguje. Jo? Každý něco má a mně to funguje, za 10 minut spím. Maruška říká, že mi závidí. Já ještě vstoupím s jednou osvědčenou radou, výbornou. Když do posledního nápoje, který si lidé dělají před spaním, tak já jsem se naučil dávat nepatrnou lžičku nebo půl lžičky čajové medu, který sklidňuje ledviny. Mám vyzkoušeno, že potom v noci člověk nemusí běhat. Skutečně to funguje. Přesně tak. To je další věc, kterou jsem zapomněl, když mluvil o tom. A možná jsem na to narazil. Když mluvil o tom, o té fyzickém útlumu, o tom útlumu pro fyzické tělo, tak doporučil zvařené mléko, ne syrové. Syrové on neměl rád, protože plní bakterií. Tak říkal, svařte si mléko, dejte si do něj trochu medu. A vypijte si ho přesně před spaním. To je jediné jídlo, které jeste. Nezatěžujte tělo těžkou potravou, jako škroby, které už není schopno trávit, masem, že na noc, nebo nějakým alkoholem, že je to většinou. No a zase mléko podporuje přece záněty. No, ono totiž v souvislosti, mléko je neutrální, med je zásadotvorný. Takže asi v kombinaci s tím medem dochází k rychleji, protože to je skoro čistá glukóza, tak jako když se léčí rakovina pomocí sody a cukru, tím, že se vlastně pomocí toho média, jako je cukr, ta glukóza, dostává vlastně ta živina prakticky okamžitě do buněk. Mm-hmm. Díky tomu, že to je cukr jakýsi nosič té energie, a glukóza je velmi potřebná pro mozek a pro celkový organismus a prakticky je do 5 vteřin v krvi. Není potřeba žádný trávicí jakoby mechanismus. A tak si myslím, že ta kombinace toho medu s tím mlékem, svařeným mlékem, to syrový nedoporučoval, pomáhá tomu vápníku, který v tom je, uklidnit. To je jedna z metod, která se používá při léčbě nespavosti. No, se med prostě sklidňuje, to je osvědčená metoda. Ano, a dostane se vápník, kterýho je poměrně v mléku dost, dostane se prakticky do 10 vteřin do krve. A to je vynikající, protože má vápník, uklidňuje tkáně. To je prokázané, že vápník se dává lidem, kteří špatně spí, a dává se nejenom lidem, kteří nemají dostatek vápníku v krvi a dostatek vápníku v kostech, ale dává se právě na to uklidnění, pro svalstvo. Vytváří tam jakousi uvolněnou, ne napjatou, ale uvolněnou situaci nebo atmosféru. Takže s tím medem to taky bylo. To byla jedna z jeho léčby. Jedna z jeho druhů léčby. A já ještě dodám fyzickou práci na čerstvém vzduchu. Tak, to zabere
To je nejvíc. Ano, pohyb na čerstvém vzduchu, zejména předvečer. Možná si umýt nohy, když se nemůže člověk vykoupat v horké, v teplé vodě, že taky aspoň si umýt nohy, že to taky očista. Ty spodní části nohou vlastně mají nejvíce odpadu, protože to je tam, kde se nejvíce zdržuje krev, tak tam nejvíce odchází kůží. A to bývají obvykle nohy, tak se musí člověk aspoň umýt nohy. Nemusí tam použít žádný mýdlo, stačí namočit, dát tam trošku sody, aby to bylo zásaditý a to tělo se velice rychle vyčistí. To byla asi tak ty nespavosti.